Vyhlašovatelem soutěže je Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. Garantem soutěže je Národní pedagogický institut České republiky. To, že je prostě 300 špičkových mladých lidí na jednom místě prezentují skvělé práce, to cítíte v tom vzduchu, to je elektrizující. Vlastně jsme šli s projektem s názvem PICTO, což je didaktická pomůcka, která má pomoci dětem s poruchou autistického spektra. Baví mě matematika, takže jsem chtěla zkusit, jestli jsem schopná se naučit i něco navíc, než se učí na střední školách. Jde mi taky o to, aby mě Sočka třeba pomohla se dostat na moji vysněnou vysokou školu. Určitě jsem chtěla hlavně něco zažít, vlastně ukázat, že jsem jako něco zvládla, něco navíc právě, jak tady často říkají. Sočka je naprosto fantastická v tom, že je multioborová, znamená je v 18 oborech. Nicméně naprosto stěžejní hodnocení té středoškolské odborné činnosti probíhá formou obhajoby. Dáte 5 minut na tu obhajobu a pak s nimi víc diskutujte, protože to je přesně to, co oni si z té Sočky odnáší a co na té Sočce mají úplně nejradši. And my question is, if these examples are yours, if you formulated them, or if they are overtaken from some literature. My contribution are the examples. Oproti ty obhajobě v kraji, to bylo o dost lepší, protože se mě ptal na otázky víc než jeden člověk. Tu teorii kategorii, kterou on tam využil, to jsem ještě na Sočce nikdy nezažil. Teďka jsem to považoval za jakousi mez, na kterou se snad ti středoškoláci ještě nedostanou, ale vidím, že i tuhle už překročili, což jako mě docela překvapilo. Je to obrovská akce. 18 oborů, 14 krajů, máme tady skoro 300 soutěžících. Každá porota má 5 členů, takže máme 90 porotců. K tomu celostátní štáb, krajské doprovody, čili je to podnik pro necelých 500 lidí. Organizačně jako ta akce je náročná, protože to není o 5-10 lidech, to je o téměř celém učitelském sboru, který týdny pracoval vlastně na přípravě celostátního kola Soč. Hlavně jsem se naučila mluvit souvisle a myslím, že srozumitelně, protože jsem měla problém s tím, že jsem se neuměla úplně vyjádřit. Chtěla jsem získat nějakou novou zkušenost, vystoupit ze své komfortní zóny. Zároveň jsem se jako tak sama chtěla dokázat, že zvládnu něco takového vůbec napsat a uskutečnit. Ta problematika, kterou jsem se zabýval, mi ukázala, že i amatérský pozorování a amatérský výzkum může posouvat ten obor někam dál. Už jenom účastí na Sočce se doma otvírá řada vysokých škol, kde vlastně ty absolventy berou bez přijímacího řízení, mají o ně extrémní zájem. A kdybys to měl třeba ještě popsat, kam to chceš posunout, to téma? V podstatě, když to řeknu tak jako velmi skromně, tak přepsat matiku, no. Ale samozřejmě ne celou, jenom nějakou jednu část si vyberu a udělám to jinak, no. Je to obrovská radost. Sočka je srdeční záležitost a vždycky z té celostátní přehlídky odjíždím sice utahaný, ale šťastný, že jsem mohl být u něčeho tak skvělého a malička to pomoct zase v rozvoji mladých lidí.